bříška. Kousnu tě do bříška. Bude Birka? Bude Birka? Do žebírka kousneme. Do žebírka. A do žebírka kousneme. Pojď, žebírka. Pojď, žebírka. Puf. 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 A kousneme do bříška. Kousneme do bříška. Kousneme do bříška. Kousneme do bříška. Pustí si ty vlášky. Puf. Kde je Freddyho? Buď. Pak to přiběhl. Matýsek. Chceš nám nějakou básničku? Pojď nám. No, honem. Samo. Tak říkej, já tě točím. Říkej. Ne sama. No musíš říkat tady, ať to můžu natočit. Řekni, skákal pes. Přes oves. To stojí. Přes zelenou louku šel za ním myslivec. Říkej. To je maminky. To je maminky, přesně. Jo, Zavřít. Zavřít? Tak mám. Počkej. Zuby čistit. Počkej, tady je starinka. Šup, běž, Maty. Zubky čistit. Ještě papa. No počkej, teď už si papal. Ještě papa. Teď už si papal. Ještě. No už nemáme. Papa. Tady máš jídlo. Tak počkej, já ti dám ten jogurt. Počkej.